Úvod. Základní pojmy. Paragraf první. Materiál hudby. Hudební řeč. Materiálem hudby jsou zvuky. Jednoduché zvuky a jejich složeniny jsou zvuky, se uplatňují v hudbě postupně, to jest rozloženy v čase. Přitom je času využíváno jak k pozitivnímu uplatňování zvuků, tak i k jejich popření, negaci. Ticho, pomlka má v hudbě stejně závažnou úlohu jako zvuky pozitivní. Všechny zvuky se vyznačují silou a barvou. Některé zvuky zvané tóny mají nadto ještě pro hudbu obzvlášť důležitou a bohatě využívanou vlastnost výšku. Ticho nulový zvuk nevyznačuje se žádnou z těchto vlastností. Ježto hudba uvádí svůj zvukový materiál včetně ticha postupně to jest rozkládá jej v čase je třeba k uvedeným fyzikálním vlastnostem zvuků přičíst ještě i jejich délku trvání jakožto znak právě pro hudbu nadmíru závažný rozumí se že ticho ohraničené po obou stranách pozitivními zvuky má právě tak určité trvání jako zvuky sami hudba je pro člověka výrazovým a poznávacím prostředkem podobně jako slovesná řeč O souhrnu hudebního výraziva můžeme proto právem mluvit jako o hudební řeči. Hudební řeč, již se člověk, skladatel, vyjadřuje v menších hudebních projevech nebo i v rozlehlých, velmi uměle skloubených hudebních skladbách, je založena na svrchu uvedených fyzikálních vlastnostech zvuků a na jejich délce časové. Vlastnosti zvuků a jejich znak časový se uplatňují jednotlivě nebo združeně v jednotlivých složkách a stránkách hudebního projevu. Složku můžeme z živého hudebního projevu vydělit tak, že se uplatní jako zvuková skutečnost. Složka je tedy konkrétní, smysly přímo postižitelná. Naproti tomu skladebnou stránku z živého hudebního projevu vidělit nelze. Je do něho vpojena tak, že tvoří jeho podstatnou, neoddělitelnou součást. Můžeme si ji jen odmyslit jako teoretickou abstrakci, jež o sobě není realizovatelná.